No super, tak vypadá to, že nám to běží. Jo, tam nám to sluší. Takže tady nám, běží nám tady kód. No dobře, prosím vás, přátelé, tohle je mimořádný vysílání, který jsme museli předtočit, protože kamarád odlítá zpátky do Švýcarska. A jenom, já snad to nebudu přehánět, jo, ale řeknu, je to po letech setkání dvou téměř legend, jako jo, teda legend Big Beatu, jo, protože já pamětníku, jsem to... Pamětníku. Pamětníku, jo, ale my jsme prostě pro část lidí, který nás pamatujou, tak to byla ta éra, kdy Šimek, Grossman, Olympic, sluníčko prostě a tak dále, takže to je tahle doba. Pokud byste, ale já si nemyslím, že byste ho nepoznali, protože Jirka je tak výrazná postava, takový ksicht, který se nezapomíná, jako jo. Takže tohle je Jirka George Kozel. George Říkám to správně. Jo. Jo, jo. Hele, já nevím, jestli ty to víš, ale my jsme ti tehdy říkali kozlík, jako. My jsme jako v té době, ale pro nás to byl kozlík, jako, jo, prostě. Ale víš o tom, jako, nebo o tom nevíš vůbec, jako, že jsi měl takovýhle... Nevím, ale ty jsi to možná zvojitil, že mě se říkalo mužík. Mužík, ale my jsme ti říkali kozlík. No, protože když jsme hrali první festival v Blue Effect už, tak Oskar Votný to uváděl tenkrát a říkal, a na basu hraje Jiří Mužík, zvaný Kozel. Já tam na něj mám, ale já jsem Kozel a Mužík, to je přezdívka. No, ale jako my v Donaldech, protože my jsme hráli prakticky v podobné době, jo, nebo jsme se vídali, tak my jsme no, říkali Kozel. Prostě, hrávali jsme v Kotvě, ale to ty jsi tam chodil ještě jako návštěvník, jako hoste. Na vás jo, ale taky jsem tam hrál. Ale už jsi hrál. Takže prosím tě, aby jsme to teda dali dohromady, protože že tohle bude vysílání, řekl bych, zajímavý pro lidi, kteří něco pamatujou a kteří chodili... Kteří jsou nad zemí. Kteří ještě neumřeli, protože fůra našich kamarádů bohužel už nám jako pomřelo na alkohol a na jiné problémy a tak dále. Ale aby jsme to dali chronologicky dohromady, to znamená, předtím, než jsi se znal, stal vlastně známou postavou v rámci kapely Blue Effect, tak si ještě předtím hrál s kým? Když to mluvím zpátečně, tak před Blue Effect P67, což byla zkrátka Primitive 67, tam se trhli dva zpěváci, jeden Ivan Hajniš, druhý Fafa Mašek. Primitivové zůstali s Ivanem Hajnišem a Fafa Mašek se dal dohromady s náma, my jsme se předtím jmenovali Chops. A s těma Chops jsme hráli taky v Kotvě a hráli jsme Hů a vlastní věci v tomhle stylu. Jo, jo. Takže to tak... A kdo to zpíval? Kdo to zpíval, ty Hů? Tenkrát tam byl senzační zpěvák Michal Zbořil se jmenoval. Aha. Ten bohužel se na to vykašlal, že musí jako doštudovat. Pak skončil, že jezdil se sanitkou a už nikdy nespíval. Ale ten zpíval senzačně jako Barden a jako Daltry. Jo. To prostě měl a uměl i ty texty. Aha. A dokonce, když byli Trox, One Thing, tam je takový solo na okarínu. Tak on prostě za ten týden, když to vyšlo, tak jsme to hráli už v neděli v Kotvě, tak on se to na tu okarínu naučil a normálně to hrál. Já jsem viděl Trox video, že ten Rick Presley prostě, když bylo to slovo na tu okarínu, tak se otočil a nebylo vidět, že to nehraje. Jo, takže my jsme byli vlastně v tomhle tom lepší, že ten zpěvák to prostě zvládnul na tu okarínu normálně zahrát. Ale říkáš, že vy jste hodně hráli jako repertoár Kings, jo? Ne, a vůbec. Ne, to si pleteš. Hů, jasně. A vlastní věci v tom stylu. A viděl jsi někdy Hů koncert naživo? Ježišmarja. A kde? Kdy? V Anglii. Jsme se tam potkali přece. Počkej, to bylo na tom festivalu v tom Readingu? Ne, to bylo úplně jedno, ale já jsem jenom chtěl říct se s tím člověkem, když jsem emigroval, to se dneska smí říct, to jsem odešel, tak v tom samý rok jsem si splnil sen zajet do Londýna. Aha. A tam jsem si dával tenkrát spícha s Ernoušem, který emigroval asi 3 měsíce přede mnou.
a s tím Jernoušem jdeme po Portomer Road a potkáme tohleto člověka. No, to bylo, já tam bydlel tehdy, jako. To nebylo domluvený, prostě najednou, hele, Pavel. Tak se zašlo na pivo a tak na den jsem tak přijel. Já si Černocký. Já si pamatuju, že já jsem viděl právě jednu jedinkrát, jsem vyjel na festival do Readingu, což byl slavný festival tehdy, tam hráli Who a já si to pamatuju jako dneska, když jsem stál před tím pódiem a tam ten Pete Townsend prostě tam mlátil tou kytarou, rozmlátil bedny, zapálil to a já jsem byl jako v úplném šoku jako tehdy, jo. Prostě ty jejich vystoupení byly jako legendární. Geniální, ale na mě to byla geniální kapela. No jo, no to je jasný a taky už dostal Turka. A taky už vlastně ten je mrtvej, ten zpěvák, že už jako... Ale já vím, že první šel Bubeník, Kismun. Jo, Kismun jako, ano, a ano. Ano, Kismun, ano. A tam se ještě žijou, no, no, co myslím. No, prostě, ale my už se dostáváme opravdu do těch legend, prostě, který ještě přežívají, protože když si uvědomíš, kolik našich kamarádů už umřelo, Radim Hladík, že jo, Zdeněk Juračka, Had Jirásek, jako jo, prostě ty lidi nás pomalinko opouštějí, takže já už se vždycky děsím, kdo nás opustí příště. No, tak já bych ještě, když už se bavím, Had hrál s Donádem a na buben, no. Já jsem letaral s Kášou na buben, Káša Ján, tak ten už je 13 let taky. No, prostě. Je to, no dobře, takže to jsme probrali ty tvoje začátky s těma kapelama, které ještě vlastně nebyly tak úplně v povědomí pražských máníček, ale ty jsi vlastně vstoupil na tu slavnou hudební scénu až teda v Blue Effectu. No tak jako to bylo... Který jsi založil? Ten založil, protože já jsem dal dohromady vlastně kapelu, kde ještě Hladík nehrál. Jenže Matadors prostě nám vzali kytaristu, což byl Čov, který hrál s těma P67 na kytaru, tak ten šel místo Hladíka k Matadors a Radim zůstal volný. Ten den v Praze miliony telefonů, že mě drnčeli a tak dále, tak jsem mu zavolal a protože jsme se znali z New Clubu, jsme se spolu zažemovali, tak on to ke mně vzal do té kapely. Yeah. No, takže jako to bylo škatule, hejbejte se, ale i v tom, že vlastně ta kapela už byla připravena bez Hladíka, že tam byl ten Netopil, ale ten vošel pávek po Radimovi Matadors. Jasně. No, a tak jsem se zamotal. Ne, ale ta úplně, když vezme Blue Effect prostě, což mnoho lidí ví, mnoho lidí neví, že Blue Effect, to bylo založený, ten efekt té modré knížky, ty kluci, kteří nemuseli na vojnu, jako jo. To vymyslel Láďa Mišík, ale... No, ale ten úplný základ, jako s kým jsi to zakládal tu kapelu? No, tak to říkám s Mišíkem, s Vladem Čechem a Mišík, Vladoček, ano, a Bubeník. A Čok, jasně, ano. Tam šel potom Radim místo toho. A Radim přitáh svýho bývalýho kolegu Miloše Svobodu. Jasně, ano. Protože se nějak kamarádili, že tam ten tam hrál Begleiter. Tam jo. Půl roku, tři čtvrtě. Jo, jasně. A pak jsme zašli hrát ve čtyřech. A jaká byla potom ta nejsilnější sestava toho Blue Effectu? Teda? Já si myslím, že to jak v té čtyřce bez toho Miloše. Ale jako Miloš byl srdečný kluk a zprasný prdel, ale jako to... A dopadl stejně jako mnoho muzikantů. Hodně chlastal prostě, slousnul, skončil na infarkt, jako prostě jako... Že bych chlastal, bych neřekl, ale dobrý, no. Jako životospráva, no prostě jako, co si budeme povídat. To byl jednou tak velký, než jsem odnal. No prostě, já jsem byl taky jako v šoku, jo. Stejně jako, jenom mě teďko napadlo, se mě vybavil, znal si třeba Jirku Vochomurku? Ježišmarja, samozřejmě, všechny jsem byl na Barána, všechny. Když vnesli to letadlo, tak byl šok, ale tak já jsem se s ním potom, když jsem byl na rozdíl od toho, jsme tady a já jsem jezdil po západní Evropě koncerty, tak oni na ty naše koncerty chodili. Jo, no jistě, no, jako ty byli v klubech, jako my jsme tím žili. Buď jsme se viděli v Holandsku, v Amsterdamu, anebo to bylo kousek od Kaslu v západním Německu, tam se to jmenovalo Ziemberg, tak tam jsme taky hráli, tak tam chodil zase Beran, jo, a říkám, jako vídali jsme se celou tu dobu před tou sametovou, když jsme potom hráli v Praze, tak přišli taky na nás už tenkrát, jo, ještě teda z Německa, co se s nima dneska stalo, nevím.
O Chumurku jsem viděl ještě po revoluci, jsem ho viděl jako tady v Praze, jsem ho potkal a byl jsem z toho jako poněkud v šoku, že, protože on byl takovej jako vyděšený, vystrašený, prostě takovej, víš, jako úplně jiný. Já ho pamatuju jako mladýho kluka, když chodil do play klubu jako v Rybný, jo, prostě. No, tak dělal, on tam taky dělal diskotéky. No jistě dělal diskotéky, já jsem ho tam učil dělat diskotéky. Jo, já jsem, aby tady posluchač to viděl, já budu psát, no už na tom pracuji knížku a tam se bavím, napíšu o Pavlovi, protože Pavel byl první disc jockey v Praze. Ten prostě nás podved, protože před olympikem říkal, kluci, já mám něco nového, jako diskotéka a tak dále. Dal nám normálně lupený volňásky do olympiku. Tak jako myslím, jako, co to bude, že? Tak jsme se šli dolů do toho podzemí a tam Pavel dva gramofony, dvě bety od Donaldu, že? A pouštěl desky. A říkal, to prdé, co to je? No to je diskotéka. Že? No a během půl roku v polovička klubu po Praze, kde hráli kapely, seděli různý disky, jako je, nebudu je všechny jmenovat, bylo jich hodně, znáte je všechny. Petr Sýs, ale to bylo něco jiného. Standa Tuma, no. Oskar Gottlieb, Miloš Skalka, no, jistě, a no. Tak dále. Já jsem zažil ještě s Petrem Sýsem, když zaváděl v Sopotech v Polsku diskotéku, že tam to neznali. Tego tu ještě nebylo. Jo, a Petr, no, to, necháme to být, ale ten byl první diskotéky vůbec v Československu. Tak ty mě to můžeš potvrdit. Jako, ne, ale je to pravda. Ne, ale protože oni se potom jako ucházeli o to, kdo byl první diskotéky jako další lidi, jo, ale nechme to být, to je úplně jedno. Já jsem jako, toho byl. Ty jsi to zažil na vlastní kůži. Ale, dobře, ale ty vlastně ty první velký koncerty si zažil až ve Sluníčku, pokud se nepletu teda s těma Blue Effectama. Já myslím, že, já nevím, jestli jsme hráli v Olympiku. Já myslím, že máš pravdu, že ve Sluníčku. Já mám ten pocit, že jako vy jste se stali až prostě takovou klíčovou kapelou ve Sluníčku. Dneska už ani netuším, co tam dneska je. Jako, že je to bylo. Zase to pimprdavý divadlo. Je tam zase divadílko jako a tak dále. No. To je v dětském domě. No, hele, a dobře, ale takže já teďko skočím rovnou od těch začátku s tím Blue Effectem, prostě, což byla jako legend. Co ty jsi viděl jako nejvýraznější zářez teda na té české hudební scéně? Já si neuvědomuju, jako kdo vydal jaký desky, jak vy jste na tom byli jako Blue Effecti? Já ti sice úplně nerozumím, co chci. No dobře, ale jako natočili jste nějaký desky. My jsme natočili nějaký desky, ale jako první single tam byl na tom ten Sluneční hrob, což byl původně Sunny Grave, na druhé straně byl I've Got My Mojo Working. A to byl Sodoma? Ne, to byl Blue Effect, tam zpěl Myšík. A my jsme to udělali jako ne, jako ten kvapík, jako se normálně hraje, nebyl jako pomalý blues. Takže to byl single. Pak jsme vydali EPčko, což podle mého názoru bylo úplně to nejlepší. To byl začátek, ten živel toho, no. Jak jsme se sešli a jsme si rozuměli. Tak tohle to bylo těch byl efekt nejlepší. Pak se vydali ty různý LPčka a tak dále. Meditace se to měla. Ale Sluneční hrob je do dneška legenda. No, jako. To napsal Jirka Smetana, který zase vymyslel New Club. Jo, New Club, no jo. To bychom museli mít 3 hodiny na tohle. No jistě, že New Club je legenda, kdy jsme se tam scházeli pravidelně, každý tam přinesl nějakou desku, kterou zrovna sehnal. To bylo právě geniální, že tam, pardon, že ti skáču do řeči, že tam právě každý přes desku, takže my jsme byli informovaní, jen to vyšlo v Anglii, jak už jsme to měli. Někdo měl. New Clubu na tom gramáči, jo. Jasně, no. Tam jsme slyšeli jako Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band, si pamatuju, že jsem tam slyšel tehdy, jako, ale jako furu další desek no, prostě. Yes, a spoustu no, no. Stevie Winwood, když vylečil. Počkej, a kdo tam dělal toho? To byl Dádík Sodoma, že jo, ano. Barmana. Ten tam dělal barmana. No a pak nám to bolševici zavřeli, že jo, ani nevím, z jakého důvodu to bylo. No, byl tam potom sklad židlí. No. Což byla ta normalizace, jako z jakého důvodu. Prostě to se všechno zaklouklo do země, co mělo smysl, jo, pro mládež, nebo takovou tu mládež, která jako chtěla něco víc, než chodit do svazarmu. Yeah. A
No a byli tam sklad židlí a tak dále. Já jenom vysvětlím publiku, který možná nevědí. New Club byl klub, kde prostě se přes den zkoušelo. Geniální bylo, že prostě tam byly kapely Blue Effect, Olympic, Framus Five, George and Beethoven's. A my jsme se tam střídali, to bylo vždycky po dohodě, kdy, kdo, který den zkouší. Měli jsme tam složenou aparaturu, takže po zkoušce se uklidila aparatura, v noci to existovalo jako klub. No. Každý ten člověk z toho bandu, z těch členských kapel, mohl stít sebou jednoho hosta. A v noci se tam džimovalo a hodně se tam pilo, já jsem se tam mnou hrát mariáš s kalovcem a tak dále. To je jedna věc, šachy se tam hrály. A vymýšleli se tam spousta dobrých věcí a tak dále, ale jako každý ten člen toho New Clubu měl svůj vlastní klíč, že si mohl otevřít. Tam nebyl žádný vyhazovač, prostě se otevřely dveře, každý klíč a měl se jako tady se mnou, to je můj host. No a bylo to. Hele, já se pokouším, ale tobě koukám, ta paměť slouží výborně, já se pokouším dát dohromady, jestli jsme schopni říct, kdy vlastně začal ten, protože New Club to je legenda, prostě pro muzikanty z téhle doby je to legenda. Kdy začal a kdy skončil? Skončil 70. to ti můžu říct, u toho začátku jsem nebyl, protože jsem byl ještě mladý ucho, ale předpokládám, že to byl 66. a vymyslel to Jirka Smetana, to je Petra Jandy, to jsem taky nevěděl. Jo, a ten Dáník vlastně zpíval se skupinou Split, se jmenovali, hráli ve Všenorech čaje a pak tam začal dělat toho barmana. Jo. Takže to bylo 60, 66 až 70. Jako, ten začátek nemůžu tvrdit, že jsem u toho nebyl. Hele, Dádík to je bratranec Viktora Sodomy. Brácha. Aha. O 2 roky mladší. Jo, jasně, jo. Výborný kluk. Já jsem prostě znal fůru lidí si, jako kolem toho Viktora Sodomy, včetně toho kuchaře, který dělal šéf kuchaře nahoře v restauraci u Šumavy, já nevím, jestli to vůbec nevíš, jako netušíš, jako. Ten mě učil vařit, jako, jo, takže tomu já jsem vděčný za to, že dneska nemusím chodit do hospody, ale navařím si to, co mě chutná, jako. Takže, dobře, takže to byla ta éra toho Blue Effectu. Jasně, já ještě se vrátím k tomu New Clubu, protože to obecenstvo, posluchače nebo diváky bude možná zajímat. V tom New Clubu, jak jsme se v noci scházeli, tak jsme tam popíjeli, hráli šachy, karty, jak jsem říkal. Tak vždycky, že když někdo přišel, tak jsme koukali, kdo vlastně zase z té party jde, se odemkli dveře a takhle jednou se tam vsunul Přemek Černý, což byl bubeník Donaldu hodně, s Ernoušem, který jako hrál u Primitivu a pak u Flamenga po Přemkovi, který Flamengo založil. A tyhle ty dva přišli dolů a většinou vždycky, když někdo přišel, tak pozdravil a měl nějakou hlášku. A tenkrát ten Přemek Černý říkal, tak jsem byl doma, přišel tam Gáborův táta, nebo jsme byli u Gáborova táty, a to byl Beňák od Matadors a posledně teda u Flamenga, a to byl strašný oprus. Teď já jako jsem nerozuměl, co tím chtěl říct, oprus. A ten Přemek, tohleto slovo, který vymyslel, jo, ale já jsem, když jsem